Niky. Bude to stejně jako Nikolka, Sparta gól. No, tady všichni Strejda Boží, Nikolka, všichni fandí Spartě, tak my taky. No, stejně jako Strejda Boží, musíme fandit Spartě. Díky Strejda Boží. Díky. Díky mu řekni Sparta. Řekni Sparta. Řekni Sparta. Řekni Sparta. No, řekni Sparta. Díky Bohemka. Strejda Boží taky fandí Spartě, tak řekni Sparta. A Nikolka taky fandí Spartě. Co to má pít? Co? Pojď, jo.